Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je poslankyně SPD paní Karla Maříková. Paní poslankyně, já vám přeji dobrý večer a vítejte u nás opět po čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak v první řadě bych vám chtěl pogratulovat k tomu, že jste opět se dostala do sněmovny, protože jste měla, řekl bych, vzhledem k tomu malému kraji, myslím voličsky početnému, tak jste měla velmi těžkou roli. Takže jsem rád, že se vám to podařilo. No tak vlastně ještě i potom, samozřejmě potom zvolení je fakt, že ten Karlovarský kraj je nejmenší a ten mandát se tam velmi těžko obhajuje. Tak samozřejmě koalice PirSTAN podala stížnost k nejvyššímu správnímu soudu, abych já, kolega Dvořák, který je ze Zlínského kraje, a pak ještě Ondřej Babka za ANO, to netuším z Jihočeského kraje, aby jsme o ty mandáty přišli a rozhodli se, že si to přepočítají jinak, tak aby oni získali v jednom kraji ten jeden mandát pro sebe. Nicméně nejvyšší správní soud se k tomu rozhodl tak, že dal zapravdu nám a volební komisi, že k tomu přepočtu došlo správně. Ale tím to samozřejmě nekončí, protože oni se rozhodli, že podají stížnost k ústavnímu soudu, aby zrušil to rozhodnutí nejvyššího správního soudu, kterou tam doručili z 23. listopadu, a žádají vlastně ústavní soud, aby zrušil to rozhodnutí nejvyššího správního soudu, a my jsme zrovna znovu o ty mandáty přišli. Takže uvidíme, jak se k tomu ústavní soud samozřejmě postaví podle toho propočtu. Vlastně to tak mělo být, jak to je. Já chápu, že se jim to líbit nemusí, ale tak proto jak ten volební zákon vypadá a podle toho, jakou metodou se to propočítává, nemuseli zvednout ruku, ale prostě ta realita je jiná, než se kterou samozřejmě počítali, a ta se jim nemusí líbit, protože když se podíváme na ty výsledky, tak na mandáty to vyhrálo samozřejmě hnutí ANO. Když to na ty procenta to vyhrála koalice Spolu. Bohužel ta metoda je tak složitá, že je to tak možný, ale pokud oni to budou chtít změnit, tak já si troufnu říct, že budou muset novelizovat celý ten zákon. Prosím vás, a jak to odůvodňovali? Já tohle to jsem nevěděl, abych se vám přiznal, že podali tento... Odůvodňovali to jiným přepočtem a de facto by došlo k tomu, že ty hlasy z krajů by se daly přelévat, co samozřejmě podle toho zákona není vůbec možný. A oni vlastně to propočítávají podle té metody, jak bych říkala, trošku jako zezadu, jo. A nelíbí se jim to, že vlastně ve druhém skrutíniu byl přerozdělen jenom jeden mandát a těch 199 bylo už přerozděleno v tom prvním skrutíniu, kdy my jsme získali. Jo, ale ta metoda umožňuje to, že dokonce všech 200 mandátů může být rozděleno prostě v druhém skrutíniu. Oni si to představují tak, že vlastně ve druhém skrutíniu by se rozdělovalo 7 mandátů, ale opravdu podle toho propočtu ta metoda, jaká je, se vypočítalo skutečně správně, že už v prvním skrutíniu bylo rozděleno 199 mandátů pro všech 14 krajů a vlastně v druhém skrutíniu se rozděloval pak už jenom jeden mandát. Tak oni Piráti teda, protože co si budeme povídat, teď nemám na mysli ten volební podvod, který udělali na lidech, a lidi si to taky vypijou, protože to, co bude tato vláda dělat, to z toho já mám hrůzu. Nicméně já nepovažuji z paní poslankyně, a teďka trošku budeme tady povídat si o tomhle, nepovažuji za nejhorší volební prohru ani ČSSD, ani KSČM, protože, abych se vám přiznal, tak trochu jsem to očekával. U ČSSD jsem byl 100% přesvědčen, že se tam nedostanou. U KSČM jsem byl trošičku na váhách, protože přece jenom mají tu pevnou voličskou základnu, ale jak je vidět, už hodně jim ty staří vymřeli. Takže nejhorší debakl volební utrpěli Piráti. Protože tady před časem pan Bartoš jezdil po Evropské komisi a po Evropské unii ve Štrasburku a Bruselu byl, co by budoucí premiér, a nakonec pic z kozu dovazu a mají pouhé 4 mandáty. Tak jak to vidíte vy? Tak samozřejmě tady je vidět, že hnutí STAN se vyšplhalo po zádech
Pirátů. Ano. Dělo by se říct za jejich peníze. Je to tak, de facto je vykostili. Ale tak Piráti si za to můžou sami. Oni sice měli nějak v koaliční smlouvě, že nesmí vyzývat ke kroužkování, ale dávno před tím, když už probíhal začátek té předvolební kampaně, tak mohla to zaznamenat i veřejnost, že jednotliví kandidáti, dokonce i hejtmani za STAN vyzývali k tomu, aby kroužkovali jejich kandidáti, takže myslím, že to Piráti mohli očekávat, že k tomuhle dojde. Nicméně já si myslím, že ti, co očekávali, že budou teda kroužkovat Starosty a nezávislí a něčím si tak jako polepší, protože oni to lidé vidí většinou z toho, že ty jejich starostové v tom městě jsou hodní a dělají dobře pro tu jejich obec nebo město. Nicméně ne všichni jsou členové Starostů a nezávislých, to je jedna věc. A další věc, kolikrát ti politici na té komunální úrovni jsou trošku jiného smýšlení, než pak na té celostátní úrovni. A teďka, když už vidíme vlastně, jak smýšlí třeba pan poslanec a budoucí ministr vnitra Rakušan, tak já si myslím, že si lidé nějak jako nepolepšili, možná ba naopak, ale musí asi prozřít a přijít na to sami, že to bylo takový šlápnutí z louže do bláta. No a právě pro ten debakl těch Pirátů není tam trošičku ten důvod té stížnosti? Právě tak ten mandát by nezískali sami Piráti, ale získali by ho Starostové a nezávislí. Byl by to mandát pro Starosty, ne pro Piráty. Jo. Ale Piráti to podali. Oni to podali jako koalice, protože jako koalice. Kandidovali společně. Ano, takže ano. Musí to podat společně. Jo. A když to samozřejmě byl by to mandát pro Starosty hlavně, to ano, protože to byl Starostův kandidát, by ten mandát získal. Nicméně já si myslím, že celá ta rádoby demokratické strany Spolu a Pirstan nemůžou stále rozdýchat to, že prostě na ty počet mandátů samozřejmě vyhrálo hnutí ANO, ať se to někomu líbí nebo ne. Je to takový jako paradox, že na procenta to bylo Spolu a na mandáty ANO, ale tu metodu si prostě poslanecká sněmovna i senát schválili, tak to volební zákon podepsal to prezident a teď jestli koukají jak z jara a nelíbí se jim to, tak je to jejich problém a myslím si, že to ani nepatří už k ústavnímu soudu, ale skutečně věřím, že tak rozhodne ústavní soud, že pokud se jim to nelíbí, tak se prostě ten zákon bude muset novelizovat. Tak my jsme se také bavili o tom, že už hned po volbách, že je podivné, že ve volebním zákoně se neuznávají koalice a v ústavě je napsáno, že prezident pověří předsedu vítězné strany. Tam se hovoří o stranách kandidujících samostatně. To je teďka ve srovnání nebo z optiky zakládání klubů. Jak to tady s těmi kluby poslaneckými je? Vždyť Piráti... Skutečně to tak je, že Piráti by neměli mít nárok na ten poslanecký klub, nicméně bude to muset být, pokud to někdo udělá, napadnu to u soudu, aby s tím někdo mohl něco udělat, protože tam, kde není soudce, tam není žalobce, tam není ani soudce, asi takhle. A skutečně to, co jste tady říkal, stojí v ústavě, nicméně já si myslím, že i pan prezident vidí, že by to bylo jenom protahování, kdyby jmenoval Andreje Babiše sestavením vlády a ten by to skutečně, protože tam není ta vůle, nedal ani na ten třetí pokus. Takže i ze strany prezidenta myslím, že vidět a není v jeho zájmu, aby tu situaci ještě více stěžoval a jmenoval Andreje Babiše, protože tu většinu má skutečně koalice Spolu a Pirstan. Paní Maříková, jak se díváte, zvrátím se k té otázce zakládání těch klubů. Není to opravdu, nestalo by za to, aby se zvažovala žaloba? Tak určitě ano, záleží, jestli někdo, já nevím, jestli teda přiznám se, nevím, jestli náhodou třeba někým úplně zvenku mimo sněmovnu nebyla podána, to si netroufnu říct, ale z mého pohledu určitě by stálo za to, aby ta žaloba podána byla, protože kdybychom tak učinili my, tak já věřím, že určitě některá z těch demokratických stran by tak učinila. Jo, a nenechali by si to líbit. Otázka je, jestli teda jestli se rozhodneme my nebo hnutí ano tu žalobu podat, nebo třeba nějaký právník, popřípadě samozřejmě to může být jakákoliv osoba civilní, která je zastoupená právníkem, tak taky takovou žalobu může podat. Jo.
Tady jde spíš o to, že když mají ten klub, že samozřejmě čerpají neoprávněně finanční prostředky. To, že by měli jako klub a svůj prostor, kdyby to někdo viděl tímto způsobem, tak samozřejmě si nic neděje, nikdo jim nic nechce upírat, ale oni samozřejmě čerpají v rámci toho klubu nějaké finanční prostředky, které podle toho, co jsme si teď řekli, vlastně jim nenáleží. Ono se jedná především, protože mají jenom 4 poslance, ale ono už je paradox, jak se díváte na to, že když se vezmou volby to podle stran, tak premiér bude ze strany, která měla 10% zhruba, předsedkyně parlamentu tam sotva přelezli 5% a místo první, místo předsedkyně sněmovny, tak ty by se tam ani nedostali, že mají pouhé 4 poslance. Nezdá se vám, paní poslankyně, že oproti minulým letům to je přímo výsměch demokracii? Tak samozřejmě ten město líbit lidem nemusí, ale ten zákon umožňuje samozřejmě, aby kandidovali společně koalice. Je tam daný nějaký potenciální hodnota, kterou oni musí samozřejmě překročit. A oni ten zákon nějak neporušili, takže kandidovali společně jako koalice. Lidé to věděli, takže ani bych neříkala, že to byl podvod na voliče, protože lidé, když volili, tak si měli uvědomit, že když volí starostové, tak s nimi volí Piráti, když volí ODS, tak s nimi volí TOP 09, jo, takže myslím si, že chyba je toho, že lidé nejsou předem prozíraví. A já tak trošku jim samozřejmě sedli i na lep, protože jim spoustu věcí slibovali a dneska už z těch vyjádření je jasně vidět, že to byly jenom sliby a že možná to bude ještě horší vláda, než byla ta Andreje Babiše. Já věřím tomu a to už jsem velký kritik vlády ANO a ČSSD s podporou KSČM, že nebýt covidu zase, tak si hnutí ANO vedlo velice dobře, ale samozřejmě nechci říct, že ten vir vyloženě zneužili, nebo já nevím, jestli ho špatně uchopili, protože těžko říct, jestli některé věci dělají vyloženě záměrně nebo z hlouposti. Tak nebýt covidu, tak si myslím, že ty volby znovu vyhrály. Další otázka, která by zajímala, vy jste známá svojí bojovností. Myslíte si, protože už teď se tam objevují rozpory mezi těmi koaličními stranami, především od Pirátů. Tam byly dokonce veliké boje vnitřní, aby šli do opozice, nejít do opozice. 4 roky tam vykřikovali Piráti, že se nesmí kumulovat funkce, pokud se to týká jejich předsedy, tak najednou to nevadí. Paní poslankyně, myslíte si, že až bude tato vláda u moci, až bude totálně jmenována a ona důvěru dostane, to mají 108, takže vydrží celé 4 roky? Víte co, bude to asi odvážné, já si myslím, že asi ano. My něco podobného máme, takovéto složení v Karlovarském kraji. Takže už jsme, jako musím říct, že tady v tom kraji jsme předpokládali, že ty výsledky voleb dopadnou tak nějak, jak dopadly. Ač třeba z ostatních krajů nám moc nedůvěřovali. Ale vidíme to, že i když se oni mezi sebou hádají, a tady to je slepenec mnohem více subjektů, tak přesto jenom díky, nechci říct tak jako korytům, ale díky těm postům, to nejsou jenom místa ve vládě, ale jsou to v různých radách a to, tak to je drží samozřejmě při sobě. Tak na to máme stejný názor. Já jsem se bavil s některými politologi, co u nás vystupují a známými, a oni nevylučovali, že ta koalice bude tak různorodá, že se na něčem zašprcne a že by to mohlo padnout. Já si na druhou stranu myslím přesně to, co vy, že ta pozice moci a korytářství natolik převažuje všechny nesoulady v programech, že to vydrží 4 roky. Bohužel tak. Víte co, musíme si uvědomit, že oni ty Piráty nepotřebují, kdyby náhodou k tomu, aby vládli. Takže oni klidně se obejdou i bez nich a pak oni společně vydrží, si myslím. Další věc, mají 108 poslanců. Na ústavní většinu je potřeba 120. Paní Maříková, já se osobně obávám, a teď říkám svůj soukromý osobní názor, že není vyloučeno, že se najde v řadách poslanců ANO těch 12 lidí, kteří budou buď uplacení nabídkou funkcí a já nevím co ještě, a
nebudou nakonec hlasovat s nimi. Tím pádem by totálně, ale totálně ovládali republiku, a to včetně ústavních zákonů, a mohli by si s námi dělat, co chtěli. Nebojíte se toho taky? Víte co, tak kdyby to bylo jeden, dva poslance, tak by se o tom asi dalo ještě přemýšlet, ale 12 poslanců je už dost. A myslím si, že tolik poslanců na svoji stranu skutečně nezískají. Není to tak úplně jednoduchý. No, není to tak jednoduchý, ale na druhou stranu jsem zažil v minulém volebním období doporučení Andreje Babiše a pak se tam našlo 6 poslanců, kteří hlasovali úplně jinak. Víte, co tady záleží, předsedkyní klubu bude Alena Schillerová, nebo už je Alena Schillerová, takže záleží, jak soudržný ten poslanecký klub samozřejmě bude, aby se nerozdělil ve finále třeba na několik částí a každý si tam nedělal, co se mu zlíbí a přáci uvědomovali, že jsou jeden celek. Jo, takže strašně bude záležet opravdu, jak ten klub bude soudržný, jak ho to nejen ona uchopí, ale i Andrej Babiš. Další věc, která by mě zajímala, co se týče poslanecké sněmovny. Já jsem viděl část, ne celou, ale část záznamu schůze, kterou řídila paní poslankyně Richterová, a přiznám se, že kvůli tomu, jak se ona tam vystupovala, jak vůbec 4 roky působila, tak jsem se na to díval, nevydržel jsem to celé a byla to podle mě hrůza. A pak jsem najednou viděl na internetu, jak už si někteří ty Kutilové dali dohromady vystoupení paní Richterové jako předsedající schůze ve sněmovně s tím anglickým seriálem Monty Python. A tam to srovnávali a ono to bylo opravdu úsměvné, kdyby to nebylo tragické. Paní poslankyně, je vůbec možné, že člověk, který 4 roky tady kritizuje ministerstvo, 4 roky tvrdí, až ona bude ministryní, že to udělá jinak, když byla oslovena, tak ona to zbaběle stáhla a uklidila se do místo předsedkyně sněmovny, je možné, aby takovýhle člověk si předtím ani nenastudoval pečlivě jednací řád sněmovny? Tak já se vrátím k tomu, že chtěla být tuším ministryní práce a sociálních věcí. To je jedna z, já bych říkala, z nejtěžších oblastí, to ministerstvo. Není to jenom takový to, co jako když vidíte poslanec po povrchu, ale opravdu ten ministr sice má k ruce spoustu náměstků, ale je to opravdu těžká oblast a vzhledem k tomu i problematická. Jo, takže se ani nedivím, že možná, že Couvla, pokud měla možnost být místopředsedkyní, tak šla samozřejmě do mnohem pohodlnější funkce. Co se týká vedení, její vedení schůze, tak já si troufnu říct, že naučit se dá samozřejmě všechno, nicméně určitě pro to první vedení si to mohla určitě lépe prostudovat, ale ač jsem třeba kritikem Pirátů a v některých věcech i její, tak nechci samozřejmě pomlouvat, protože každý někdy v nějaké funkci začíná a ne vždy se mu třeba vedlo, ale uvidíme prostě do budoucna, jak tu schůzi bude vést, jestli bude schopna se to naučit a bude schopna třeba vůbec ona v té pozici si srovnat v poslanecké sněmovně pořádek a bude mít vůbec nějakou autoritu. To si myslím, že je předčasné o tom hovořit, ale samozřejmě naučit se to lépe mohla, to určitě s tím souhlasím, ale ač je to Pirátka, ať je to Richterová, tak si myslím, že každý člověk si zaslouží tu další šanci. Bylo to pro ní poprvé. Já bych nebyl takhle přísný. Oni si taky neberou servítky. Druhá věc. Máme tady teďka v moci 3 podivné dámy. A je to paní Langšádlová, která bude pro mě naprosto nepochopitelně ministryní pro vědu a rozvoj. Je to paní předsedkyně sněmovny Kateřina Adamová, Pekarová Adamová. Markéta. A je to paní ministryně obrany Černochová. Všechny tyto 3 dámy, podobně jako primátor Prahy Hřib, se montují do mezinárodní politiky, takže třeba paní Pekarová prohlásila, že se musí Česká republika v podstatě postavit za svržení běloruského režimu a prezidenta Lukašenka. Paní Langšádlová tady už před časem vyloženě řekla, že by
se na Ruskou federaci vůbec neobávala nebo nerozvažovala házet atomové bomby. No a paní Černochová, to je něco podobného, když řekla, že my musíme vyzbrojit armádu podle toho, jak nám to ty Američani v tom NATO nařizujou. Nezdá se vám to úplně apokalyptické, takovéto tři ženy, které budou rozhodovat o budoucnosti, také budou rozhodovat o budoucnosti celé České republiky? Víte co, já se vám přiznám, že když jsem poprvé viděla to složení vedení sněmovny, teď nebereme ministry, které ještě nejsou, ale předsedkyni sněmovny a místo předsedkyně, tak mi to přišlo strašně přefeminizované úplně. Jo, určitě je dobrý, když nějakým způsobem jsou zapojené ženy a nejlépe, když je tam nějaká rovnováha, ale nevytvářela bych ji uměle. Ale to, čeho je moc, toho je samozřejmě příliš. A to si nemyslím v ženách, že by byly nějaké jako neschopné. Ale vždycky ta je dobré, když je i v mužském kolektivu ten ženský prvek a v tom ženské naopak ten mužský, jo, že je to nějakým způsobem trošku vyvážené. No a tady vidíme, nevím tedy, jak si povede Helena Langšádlová v té své pozici, protože ona se nikdy ničemu takovému vědě a výzkumu nevěnovala, takže to bude hodně zajímavé určitě sledovat. Co se týká paní Černochové, tak ta samozřejmě měla vždycky takové ambice, že jo, bydla i v bezpečnostním výboru nebo tuším výboru pro obranu. Takže tam se to dá i předpokládat, že ona se tomu věnovala, ač samozřejmě pro někoho může být takové v jeho očích úplně bící do očí, že prostě žena povede takovouto oblast. Nicméně ona je ta žena, která se té oblasti aspoň věnovala a má o ní trošku aspoň přehled. A co se týká paní Pekarové, tak ta si myslím splnila si svůj sen o nějaké moci, když ji vidíme sedět nahoře na tom trůně, když vede tu poslaneckou sněmovnu a možná buďme rádi, že sedí jenom tam a není to nikde na ministerstvu. Ano, nebo nedej Bůh, že by byla a třeba ještě premiérka, tak no. Myslím si, že byl nejhorší. Teď se v současné době probírá návštěvy budoucích ministrů, které si vydobil prezident republiky Miloš Zeman. A on tam má velký problém s poslancem právě za Piráty, panem Lipavským, který neprošel volbami, nemá žádné zkušenosti se zahraniční politikou a je nominantem Pirátu na ministra zahraničí. Hrozí dokonce pan Rakušan a pan Fiala se unizono shodli na tom, že pokud to pan premiér nebude jmenovat tohohle toho ministra, takže ho dají správně žalobě ústavního soudu. Jak vy vidíte, já jsem viděl, já nevím, jestli jste to viděla, já jsem viděl část, zase jenom část debaty toho pana Lipavského v České televizi a já jsem si říkal, Ježíši Kriste, tohle bude zastupovat Českou republiku na veřejnosti ve světě? Jak vnímáte? Tady je spíš problém, že je to prostě neskušený člověk a ministerstvo zahraničí je jedno z nejdůležitějších ministerstev. A je fakt, že jakoukoliv nějakou diplomatickou chybou by Českou republiku mohl dostat do velmi komplikované situace. A nejsem si jistá, jestli on je schopen se přenést nad svými názory a být více diplomat, jak politik Pirátské strany. A v tom bych viděla ten největší problém, protože známe jeho názory, které jsou vyloženě opravdu proruské. Ale samozřejmě pak pozici ministra zahraničí. Protiruské. No, ano, a se musí nad tímhle přenést a musí být schopen jednat samozřejmě se všemi představiteli těch států, protože je v našem zájmu, aby jsme měli samozřejmě s nimi dobré vztahy. Jo, takže neviděla bych ho úplně jako dobrého kandidáta na tuto pozici. No. Záleží samozřejmě, jak se k tomu postaví pak ve finále pan prezident Zeman. Poslední otázka tohoto tématu. Já zastávám už 30 let od doby, kdy tady došlo ke změně politického systému, tak zastávám názor, že by měli být ministři pouze lidé, kteří prošli s politickou soutěží, to znamená byli zvolení ve volbách do sněmovny. Zároveň jsem už před 30 lety tvrdil,
že by měl být klouzavý mandát. To znamená, že poslanec, který se stane ministrem, by přišel o poslanecký mandát, samozřejmě i po poslanecké náhrady, a přišel by tam první náhradník po dobu ministerské funkce. Jak vy se díváte na tuto problematiku, když teď nám cpou do vlády lidi, a nebylo to jenom tato vláda, já si vzpomínám hned ze začátku 90. let, Vladimír Dlouhý neprošel volbami a byl ministrem obchodu a průmyslu a v podstatě zničil ten obchod, ten průmysl. Jak se ale vidíváte na to, že se může stát ministrem kdokoliv, kdo má zrovna čas a je kamarád s tím, kdo ho navrhne? Víte co, jedna věc je samozřejmě to, že se tam navrhou kamarádi, kteří z toho pak ve finále nějakým způsobem třeba podnikatelsky profitují, takhle by to být určitě nemělo. Na druhou stranu ty ministerstva musí vést prostě člověk, který je v té dané oblasti vyloženě odborník. A může se stát, že prostě v rámci té vládnoucí koalice třeba nemusí být nikdo kompetentní, takže já bych to úplně striktně nedávala na to, že to musí být vyloženě člověk, který prošel volbami a je poslancem. Ale určitě by ten zájem nějaký určitě tam měl být, je to určitě lepší, když prošel nějakou tou politickou soutěží, řekněme. Ale úplně striktně by se toho nedržela. Nedivím se, že třeba do těch pozic jsou obsazováni spíš lidé podle toho, jakou mají kvalifikaci a jaké mají zkušenosti z té dané oblasti, protože se třeba podíváme, že by pan Rakušan měl být ministrem vnitra, no tak pro boha, ať je to ještě někdo teda úplně zvenku, kdo neprošel žádnými volbami. Ale ten člověk nemá vůbec žádnou, jakoby v té dané oblasti žádnou zkušenost. Ale to se jedná o většinu těchto ministrů, protože když se to vezmeme kolem dokola, tak mi řekněte, snad kromě pana ministra zdravotnictví Válka, který je lékařem, tak mi řekněte, jestli má někdo opravdu kvalifikační a přípravu nějakou anebo podklady. Například paní Černochová, jestli vystudovala vojenskou akademii anebo něco jiného. Máme přeci příklady, jak to tam bylo za paní Parkánové anebo Karoliny Pík, která tam byla asi 9 dní a pak ji museli zase odvolat, protože dělala takové seky, že by armádu rozložila ještě víc než Ursula von der Leyen německou. Tak kde tam mají odborníky? Proto říkám, že si myslím, že je lepší, když je to raději teda člověk, který neprošel tou politickou soutěží, je to člověk zvenku, ale nicméně má odborné znalosti a zkušenosti a radši, ať je to takový člověk je ministrem, než aby jsme se soustředili na to, že to byl člověk, který prostě získal mandát v rámci voleb. Jo. Takže úplně bych jako to tímto způsobem určitě nehrotila. Pokud to bude kvalitní kandidát, bez ohledu na to, jestli prošel prostě řádnými volbami, tak ať se klidně ministrem stane. Tak jdeme na jiný okruh. Máme tady šílenství covidové. My víme samozřejmě z tisku, že vy jste podávala interpelaci na ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha, aby vám předložil nezačerněné smlouvy, co se týče očkovacích vakcín. Co vás k tomu vedlo a jak to dopadlo a jak se k tomu zachovalo ministerstvo zdravotnictví a jak se k tomu zachoval osobně pan Adam Vojtěch? Tak nebyla to úplně interpelace, jsem ho to požádala, protože na interpelaci musíte čekat 30 dní, jsem ho to požádala e-mailem, tak zase musím poděkovat, že bez ohledu, jak odpověděl, že byl vstřícný a odpověděl vůbec, ale vedlo mě tomu to, že samozřejmě víme, že některé ty smlouvy, jelikož se podepisovaly elektronicky, tak některých států unikly a je možné si je přečíst v nezačerněné formě. Nicméně chtěla jsem mít samozřejmě potvrzené, aby jsme viděli tu naší smlouvu a nemohl nám říct, že tady si něco vymýšlíme, nějaké bludy a že jsou to nějaké konspirační teorie. Tak jsem požádala pana ministra, zda bych mohla dostat nezačerněné smlouvy s Pfizerem a Českou republikou, protože ty začerněné části, s těma začerněnými části jsou veřejně dostupné, může si je každý stáhnout, tam přečíst a i v těch začerněných jsou zajímavé věci, jakože třeba farmaceutické firmy
vlastně nepřibírají žádnou zodpovědnost za nějaké dlouhodobé vedlejší účinky těch vakcín, že vlastně ani nevědí, jaká je doba účinnosti těch vakcín, to v těch smlouvách všechno je. Takže mě zajímalo, co se skrývá za těmi černými částmi. No a samozřejmě pan ministr teda asi po té odpovědi požádali Evropskou komisi a ta řekla ne, že nic takového nedostanu, protože samozřejmě by mohly být porušeny nějaké cíle. Já jsem se pak pana ministra samozřejmě dotazovala, jaké cíle to jsou, co bychom mohli zhatit, kdyby jsme viděli ty části, které jsou začerněné, a to už mi odpovězeno nebylo. Ale já určitě teda, pokud mi nebylo odpovězeno tímto způsobem, tak ho požádám, buď ještě pokud bude současným ministrem Adam Vojtěch, tak jeho po případě nového ministra, aby mi odpověděl, a to tentokrát už tou přímou cestou interpelace, kdy mi musí do 30 dnů písemně odpovědět. A domníváte se, že vám opravdu řekne pravdu a že vám řekne... Tak určitě mi asi nedá ty smlouvy začerněné, to on nemůže, pokud to Evropská komise neschválila. Nicméně budeme muset odpovědět, jaké jsou ty cíle, proč jsou ty smlouvy začerněné. Neřekne mi, jaké jsou tam informace, ale měl by mi sdělit samozřejmě ten důvod. Tak oni unikli, ty smlouvy, v Brazílii a Bulharsku. No a tam se, já řeknu jenom dvě důležitá, co jsem si z toho přečetl, že já jsem je dostal, tak první, že Pfizer si vymínil, že se nesmí brát ve větším množství žádná jiná vakcína než od něj. Za druhé, že nenese odpovědnost za případné následky nebo úmrtí. A za třetí, že nedovoluje se podle této smlouvy COVID léčit jinými léky než od Pfizeru, který je připravuje. Tak takhle to aspoň jsem se to dočetl v těch uniklých smlouvách. Tak kde to ale, paní poslankyně, jsme? Tak tady je samozřejmě problém, že jsme to podepsali. Nás, předpokládám, nikdo nenutil. A ty smlouvy, které jsem viděla, podepsal náměstek ministra zdravotnictví, pan Policar. Takže jaký byl ten důvod? Já řeknu vyloženě, že jsme se k tomu upsali, samozřejmě, protože to je strašně velký závazek. Těžko říct, pokud nikomu samozřejmě nic neprokážeme, nemůžeme tvrdit, že někdo to udělal z nějakých zjištěných důvodů, ale není to samozřejmě úplně normální, protože už v době podpisu těch smluv tady byly i jiné vakcíny, byla to třeba Johnson & Johnson, AstraZeneca, byla tady i Moderna, takže která teď už je úplně v pozadí. Ale samozřejmě Pfizer měl prostě nejlepší lobbying, tak to prostě je, protože vidíme, že je tady prostě úplně vehementně protěžován, že Johnson je úplně už odsunut, tím už se ani neočkuje a AstraZeneca, o té už se tady taky pomalu ani nemluví. Proto když se podíváme na ten vedlejší účinek, třeba když máme AstraZeneca a těch mRNA vakcín, tak oni obě ty vakcíny mají nežádoucí účinek nějaké tromboembolické stavy, nicméně z AstraZeneca se tady udělalo úplně snad nejhorší vakcína, jak lidi to na ní umírají, na embolie a tak dále, ale přitom i Pfizer a Moderna mají tyto nežádoucí účinky. Takže já si normálně troufnu říct, že to, co my sledujeme v tisku, je normálně válka farmaceutických firm, kdy samozřejmě Pfizer má tady tu největší sílu a veškerou svoji konkurenci naprosto likviduje. Přitom právě Johnson a AstraZeneca jsou vektorové vakcíny, když to Moderna a Pfizer jsou mRNA vakcíny, o kterých vůbec nic nevíme, a když to o těch vektorových vakcínách víme mnohem více. Takže pokud už teda někdo se rozhodne očkovat, tak určitě je bezpečnější se očkovat přeci vakcínou, která byla někdy v tom běžném očkování použita. Řekněte mi ještě jednu věc. SPD dlouhodobě, už od doby Úsvitu, požaduje, aby se přijala obecné referendum, odsouhlasilo se. Máme to v ústavě od 92. roku a od té doby se nepřijal žádný zákon, který by to uvedl v činnost, abychom mohli hlasovat, jestli vyjdeme z Evropské unie, anebo ne. Samozřejmě to by bylo na lidech. Teď nebudu hodnotit šance, ano, ne, ale co nám tady ta Evropská unie předvádí, tak co na to říkáte? Sama Evropská komise doporučí, aby to nezveřejňoval.
Tak samozřejmě dá se předpokládat, že tam jsou nějaké zájmy, protože když vidíme, máme tady Evropskou lékovou agenturu, ač my máme v České republice SÚKL, ale on SÚKL už není tak úplně jako český, až části patří pod tu Evropskou lékovou agenturu. Takže my už tak postupně jsme jakoby pohlcovány tou Evropskou unii a tou Evropskou komisí, že za chvilku vlastně my tady nebudeme rozhodovat naprosto o ničem. A můžeme tady vzhledem k tomu, že my nevíme to pozadí a nevíme komplet, co je v těch smlouvách, tak můžeme čistě jenom spekulovat o tom, že prostě někdo měl na tom nějaký zájem a že někdo se prostě k něčemu takovému upsal, že tady bude protěžovaná jedna vakcína. Mě zajímá, jak to teda bude do budoucnosti, protože víme, že sem přijdou další typy vakcín od několika společností, že už je ta tu teda ministerstvo zdravotnictví neobjednalo, ale je tu už i vakcína s usmrceným virem od firmy Valnevy. Takže jak se pak poperou s tímto? Samozřejmě, protože to budou další vakcíny, jestli se nadále bude teda protěžovat neustále Pfizer. Další věc, víte vůbec, proč tady se zakázalo dovážet a očkovat Sputnikem, když, pokud mě informace nemýlí, tak v 70 státech světa se používá Sputnik V? Tak víte co, vymlouvalo se na to, že samozřejmě nejdříve, že nedodali všechny podklady, vím, že pozadí se kritizovalo, že ne všechny ty ruské látky mají třeba perfektní čistotu, ale bych chtěla upozornit na to, že to není možná problém úplně jako Sputniku, ale spoustu těch látek, a to bereme i my, proto je třeba se pozastavuje výroba některých léků, se berou samozřejmě z Číny. Jo, a oni mají strašný problém s čistotou některých těch surovin, které se dávají do léku nebo do vakcín, což může být třeba ten samotný problém. Ale samozřejmě je to politická záležitost. To vidíme prostě i na vakcíně od AstraZeneca, protože Sputnik je vektorová vakcína, stejně jako Johnson & Johnson a AstraZeneca, akorát jiný adenovirus nese ten vir, jo. Takže je to vakcína, kterou také tento typ vakcíny už dlouhodobě známe, ale přijde mi, že to bylo opravdu jako je spolitizované a prostě některé ty firmy a vakcíny jsou upřednostňovány a některé ne. Asi jak dobře si to uměli, jak na úrovni Evropské komise, tak pak v jednotlivých členských státech, pokud jim ta EMA dala to povolení, jak hodně si to uměli prolobovat a ušefovat. Další věc. Určitě se víte, že se vzešel dotaz na ústavní soud podle zákona 106 o svobodném přístupu k informacím o tom, kolik je plně oočkovaných členů ústavního soudu. Nebylo to, já vám do toho skočím, nebylo to ústavního soudu, ten dotaz vešela paní magistra Vendula Záhumenská a byl na dotaz na soudce nejvyššího správního soudu, kolik je soudců nejvyššího správního soudu očkovaných. Tak správní soud tam. Ano. A samozřejmě bylo jí správně odpovězeno, že jí tyto informace nemůžou podat, protože jsou to samozřejmě citlivé údaje o zdravotním stavu jednotlivých soudců a nejen, že jejich povaha práce nevyžaduje, aby prokazovali, že jsou očkovaní nebo museli se očkovat, ale samozřejmě takovou tu informaci nemůže ani sdělovat nějaké další osobě. A já bych doporučila i posluchačům, že by, protože to vyjádření toho nejvyššího správního soudu je veřejné, aby si ho klidně vytiskli a vzali si z něho příklad, že opravdu nemají povinnost komukoliv vysvětlovat, jestli jsou očkovaní nebo ne, protože víte, ono to není na tom samozřejmě nic špatného, když řeknete, že jste očkovaní nebo nejste. Ale já se obávám, že se to stane normou, kdy budeme prostě hlásit, že je někdo očkovaný a tak by to být nemělo. Neměli bychom se nechávat rozdělovat podle toho, jestli se někdo chtěl nechat očkovat a se očkuje, nebo protože se někdo nechce nechat očkovat. Nebudeme se teď hovořit o tom, jak jsou nebezpečné nebo nejsou nebezpečné ty různé vakcíny, to bych nechal odborníkům, ale zeptám se na jinou věc. Rakousko jako první od 1. února prohlásilo a kvůli tomu musel odejít po aféře premiér Kurz, on s tím nesouhlasil, že se bude povinnost očkovat ze zákona proti covidu s tím, že kdo nebude chtít být očkován, tak zaprvé dostane drakonickou pokutu, nejdřív nebyla tak velká, teď to zvedli, anebo dokonce půjde do vězení. Paní poslankyně, žijeme stále ještě
v normálním světě, anebo žijeme v orwellovském absurdistánu? Mně přijde překvapující, když se na to podíváte, že nejen ty opatření, ale teďka i zavádění toho povinného očkování je postupně vlastně všude stejné, kdyby dostali všichni stejné noty, jak mají postupovat. Protože mi přijde divné, že by se nenašel stát, který vidí, že to třeba nefunguje, nešel by jinou cestou. Že všichni jedou prostě přes kopírák naprosto stejně. Neznám ústavu a zákony Rakouska, to se přiznám, ale pojďme k nám do České republiky. Tady tu povinnost vlastně tu vyhlášku, to zapracování do té vyhlášky také bude dávat ministerstvo zdravotnictví po svolení vlády. Není to úplně samozřejmě tak jednoduché. Za prvý si musíme vzít, že ten návrh předkládá vláda v demisi, která už by neměla činit žádné důležité rozhodnutí. Pak si musíme uvědomit, že i když tam tu povinnost dají, a já doufám, že na tom to všem ztroskotá nakonec u ústavního soudu, nebo to samozřejmě tu povinnost může zrušit 10 senátorů nebo 25 poslanců, tak musíme vzít v potaz to, že to samotné očkování nebrání vzniku ani šíření toho onemocnění. To je další problém. Očkuje se pořád vakcínou podle toho původního wuhanského viru a ten už dávno několikrát zmutoval. Jo. To je další věc. Takže to určitě taky by byl důvod, proč by to očkování nemělo být povinné. Další věc je to, že očkovací látky se běžně schvalují třeba 8-10 let, i když bychom to zkrátili, tak třeba aspoň ty 4 roky. To tady také neproběhlo. Ty vakcíny jsou nové, neprošly klasickým prostě vývojem, tak aby měly, aby jsme mohli jasně říct, že jsou vyloženě bezpečné. My prostě neznáme jejich dlouhodobé vedlejší účinky. Ať to třeba někdo kritizuje, nelíbí se mu to. Je to skutečně tak. Myslím si, že v takovém případě je to v rozporu s Mezinárodní úmluvou o právech a biomedicíně. A pokud by soud lidem, kteří se na ní obrátí, ústavní soud nedal za pravdu, pak by se mohli samozřejmě obrátit k soudnímu dvoru. To je určitě také ten další důvod, proč vidím, že by ta povinnost tady neměla v žádném případě být. A už mi teda přijde i věková hranice, když teda vemu, že to má být pro nějaké skupiny osob v určitých profesích, tak věková skupina plus 65, proč by do toho měla být zase jako zařazen. Nicméně, pokud teda, dokud to bude platné v té vyhlášce, pokud se někdo rozhodne, že se očkovat teda ani přesto nebude, tak může samozřejmě hygiena dát pokutu a v té vyhlášce je ve výši 10 000 korun u nás. Pokud by teda hygiena tak učinila, tak dotyčná osoba se musí odvolat ve správním řízení k ministerstvu zdravotnictví. Tam předpokládám, že zapravdu teda ten člověk nedostane a pak se samozřejmě musí obrátit na soud. Dá se předpokládat, že takovýchto žalob bude mnohem více a ve finále o tom bude rozhodovat pak nakonec ústavní soud. Uvidíme, jestli budeme muset dojít až do tohoto stádia, a nebo se opravdu najde, my máme teda bohužel jen 20 poslanců, ale vyzveme k tomu, jestli by nějakých 5 poslanců se našlo a zrušili by tu vyhlášku, nebo to musí být 10 senátorů, anebo jak říkám, musí to být žaloba k ústavnímu soudu, kde by se to zrušilo. A víme samozřejmě, jakou rychlostí také ústavní soud rozhoduje. Takže to je taková svízelná situace, že tady oni očekávají samozřejmě, že ti lidé se v rámci práce, aby oni třeba nepřišli, samozřejmě podvolí bez ohledu, že třeba dojde k tomu, že za půl roku nebo za rok, za dva by to třeba ústavní soud shodil. A sice budoucí vláda slibovala, že tu vyhlášku zruší, nicméně já už jsem dneska četla od budoucího ministra vnitra, ministra Rakušana, budoucího, že on je pro, aby třeba policisté nebo hasiči měli tu povinnost očkování. Takže vidíme, že jenom to byly takové plané sliby, co tvrdili a ono to bude asi pojede úplně ve stejných kolejích jako při této vládě. Tady je největší problém s tím, že oni řekli, že se bude muset povinně očkovat buď vybrané profese, jak jste říkala o těch hasičích policistech, který spadají pod Rakušana, budoucího ministra vnitra. Pro mě to je taky šílené. Tento člověk na funkci ministra vnitra, no tak, když tam objedná máček. Ale je to a věková skupina. Paní poslankyně, máme tady Ústavu lidských práv a svobod, která je v podstatě nadřazená naší ústavě
anebo v součinnosti s naší ústavou. Není to prach sprostá diskriminace lidí, kteří budou zařazeni, nebo skupin lidí, kteří budou zařazeni na ten seznam povinných? Mám teď na mysli ti seniory 65+. To je diskriminace kvůli věku a to ve všech civilizovaných zemích je v podstatě zakázané a nemožné. Myslíte se, že by toto mohlo projít u nás? Víte co, já bych to úplně jako neviděla, myslím si, že nebude úplně asi vyloženě obhajitelné, že to je diskriminace kvůli věku, protože by mohli říct třeba policisté, to je diskriminace kvůli mému profesnímu zařazení. Tady si nejsem úplně jistá, jestli by to uspělo, protože i dnes máme už jako v určitých profesích nějaké povinné očkování, ale naše právní úprava povinného očkování je celkově v rozporu s výhradou zákona, která je upravena v článku 7 odstavce 1 listiny základních práv a svobod, takže zásah do tělesné integrity musí být proveden jen zákonem. Takže myslím si, že by se to možná dalo spíš aplikovat na tuto část listiny základních a práv a svobod, protože vyloženě o diskriminaci si úplně jako nejsem jistá, protože třeba zdravotní sestry mají třeba očkování, že musí být očkování proti hepatitidě B a také si nemyslím, že by uspěli tím, že by řekli, hele, já jsem diskriminovaná tím, že jsem prostě zdravotník a proto musím být očkovaná proti hepatitidě. Tady si nemyslím si, že by ta diskriminace asi úplně uspěla, nicméně, čím by se to dalo třeba obhájit, když se podíváme. A teď u sebe nemám přesně ty čísla na procentuálně na úmrtnost, nebo kolik lidí je v tom daném věku nakaženo podle věku. Tak třeba 60+ není ani, co si pamatuju, ani 1%, je tuším nějaká žádná celá 8, jo. A zvedá se to až samozřejmě od nějakých, já nevím, 75+, takže i tak mi to očkování pro věk 60+, tak já jsem to našla. 60 let je smrtnost žádná celá 748, jo, tak to není ani 1%, takže nařizovat očkování lidem starší 60+ mi nepřijde úplně adekvátní. A samozřejmě, jak jsem říkala, to očkování nebrání vzniku ani šíření té nemoci. A i když bereme v potaz, že v nemocnicích nám leží na těch jednotkách intenzivní péče především lidé 68+, tak taky ale v těch číslech nevidíme, jaký to jsou pacienti. Jestli mají nějaké další onemocnění, jestli na tom jípu už leželi z nějakého důvodu a ten covid třeba tam chytli. A to je strašně důležité, takže paušalizovat to, že tam leží jenom lidé, já nevím, starší, jo, takového věku, je strašně málo, protože my z těch čísel nevyčteme zase plno dalších údajů, které jsou důležité pro to hodnotit, proč je ta skupina lidí rizikových. Samozřejmě pokud je někdo, a to říkám vždycky, když se má někdo očkovat, mělo by to být dobrovolné, měl by to konzultovat nejlépe se svým praktickým lékařem, který ho prostě zná, má jeho zdravotní dokumentaci, což není někde v obchodním centru nebo na hlavním nádraží, tam o tom člověku nic neví a ze zkušenosti víme, že mnoho lidí, třeba zvláště seniorů, ani neví, jaké bere léky. Bere už takové kvanta léků, že rozeznává kolikrát podle barvy a nepamatuje si ani názvy, ani jaké má všechny diagnózy. Takže přijde mi to takové jako trošku hazardování se zdravím očkovat určité skupiny někde v obchodním centru. Měl by to vždycky ten člověk zkonzultovat s lékařem, který ho skutečně zná. A tam by měly být zhodnoceny, jestli to očkování, ač je třeba neprověřenou vakcínou, bude pro něj spíše benefit, anebo naopak to může být pro něj risk, protože ta procentuální šance, že onemocní a že ten bude mít vážný průběh a zemře, je třeba minimální. Paní Maříková, řekněte mi ještě jednu věc z vašeho pohledu. Proč se neuznávají přirozené protilátky získané proděláním covidu? Při lehčím průběhu jsou ty protilátky menší nebo nižší, čím těžší průběh covidu, bez teda toho, aby byly na jípkách ty lidi, tak to nevím tam, jak to vypadá, tak ty protilátky se zvyšují a podle některých vědeckých lékařských kapacit mají dlouhodobý účinek. A někteří lékaři, dokonce jeden americký nositel Nobelovy ceny, nevylučuje, že to je celoživotní, jako třeba například u žloutenky. Proč se neuznávají
tyto protilátky získané proděláním covidu? Tak asi ta nejjednodušší odpověď by bylo, protože by ty lidi nemohli očkovat, to je jasný. Tak. Ale samozřejmě tady nemůžeme úplně paušálně říct, že tento měl vážný průběh, že budeme mít víc protilátek a tento lehký, že méně, protože znám případy, kdy to bylo úplně naprosto naopak. Nicméně samozřejmě dalo by se to uznávat asi jednoduše. Bylo k tomu několik kulatých stolů, kde se vyjadřovala řada odborníků. Prostě stanovila by se nějaká výše protilátek, což si myslím, že vzhledem k té diskuzi, jak dlouho o tom je, už odborníci dávno mohli nějakou stanovit. A prostě hod, i kdyby to mělo být teda na vlastní náklady těch lidí, že si nechají udělat prostě test na protilátky, stanovily by se nějak, nejen ty referenční hodnoty, ale samozřejmě i laboratoře a metody, kterou tak bude učiněno, aby to bylo spolehlivé. A prostě dali bychom třeba platnost, když to plásnu třeba na 3 měsíce a za 3 měsíce nechci se očkovat, nech si udělat test na protilátky znovu a máš je, není žádný problém, ale vidět, že tady prostě není ani jako zájem, no, že tady je zájem prostě vyloženě jenom lidi očkovat a každý, kdo má jiný názor a nekřičí vyloženě očkujte se, tak je tady dezinformátor a nepřítel státu. Ano, to jsme my všichni, kteří se tomu spíráme. Na jednu stranu a na druhou stranu zase je faktem, já jsem měl covid, měl jsem ho špatný, nechtěl jsem do nemocnice, protože tam bych umřel, tam by mě zabili. Já to neříkám jako vinu ty nemocnice, ale já bych to tam nevydržel zkrátka. Přetrpěl jsem to doma, 300 roku po tom prodělání covidu jsem si to nechal změřit na vlastní náklady v certifikované laboratoři, a dostal jsem papír s kulatým razítkem, že těch protilátek mám tolik, že mě ani, když to viděl obvodní praktický doktor můj, tak mi říkal, hele, ty se nenechávej očkovat. Ty jich máš moc, že by ti to uškodilo. Tak proč oni neudělají, zeptám se vás jako poslankyně, jako člověka, který to může iniciovat. Proč se neudělá jedno certifikované, řekl bych, měření. Tady se to dělá podle 3 metod. Každá ta metoda má určitý jinak měřené ty protilátky. Například jedna laboratoř řekne, že ji to měří jenom do 400 těch jednotek. To stačí úplně, víc už to nezměří. Jiná to měří ještě úplně jinak. Tam, kde jsem byl já, tak tam to měří všechno a napočítali mi tam podle té krve 3500 těch jednotek, já nevím, UN, men, all, nebo jak se mne. Paní poslankyně, proč, když by šlo opravdu o zdraví lidí, se nesjednotí metoda zkoumání těch látek tak, aby z každé certifikované laboratoře vycházely naprosto stejné výsledky, aby se poznalo na první pohled, zdali ty lidi jsou potenciálně nebezpeční onemocněním covidem a tím pádem nákazou, anebo ne. Tak já bych tady neviděla problém ani v tom, že každá ta metoda je jiná, ale spíš mělo být teda, pokud by se protilátky uznávaly, tak musí být stanoveno samozřejmě ministrem zdravotnictví, jaké ty metody se budou přesně uznávat. A jedno může třeba 1, 3, 5, ale mělo by být prostě jakoby garancí, zárukou, že prostě ty metody jsou spolehlivé a měly by přesně říct, jaké to budou. Ale tady není vůbec zájem ty protilátky jako uznávat. My jako SPD jsme to několikrát už v minulém volebním období jsme na to tlačili, máme i petici za dobrovolné očkování a uznávání protilátek, ale tato současná vláda o to neměla zájem a je evidentní, že pro ně to prioritou prostě očkovat a udat co největší množství vakcín. I když se už dneska naprosto jasně ví, že ani 3 dávky Pfizeru nezamezí onemocnění a tím pádem šíření covidu, jenom s tím rozdílem, že zdraví lidé se neustále musí testovat a tyto o očkovaní, i když by byli potenciální roznašeči, tak si mohou chodit, kde chtějí, bez jakýchkoliv kontroly. Není to paradoxní, paní poslankyně?
Víte co, spoustu těch opatření, když se podíváte, jsou úplně nelogická. Nejenže jsou teda protizákonná, ale jsou nelogická, takže prostě každý normálně myslící člověk nad tím pozastaví. To je jako, že mu jsou zavřené trhy a můžete naopak chodit korzovat v obchodních centrech a tam, i když tam jediný přísun kyslíku vzduchu, tak nechá, ta tam se asi jako nakazit nemáte. A nebo že naopak nemůžete se prokázat negativním testem do restaurace nebo do nějakých jiných služeb. Na druhou stranu se i antigenním testem můžete prokázat do zdravotnických zařízení a zařízení sociálních služeb, kde jsou ty nejcitlivější pacienti, pro které by to onemocnění mohlo mít fatální dopad. Takže těch nelogických opatřeních je spousty, ale jde vidět, že pokud ty opatření jsou taková, tak tady není to, oč běží, není ochrana zdraví a života občanů, protože pak by samozřejmě ty pravidla platily naprosto pro všechny stejně. Ale jediným cílem těch opatření je donutit lidi k tomu, aby se naočkovali. Protože vláda nakoupila tuším 24 milionů dávek vakcín proočkováno, jestli máme 14 milionů. No a jako každému zboží končí samozřejmě nějaká, mají nějakou expirační dobu a samozřejmě je nutné ty vakcíny nějakým způsobem samozřejmě udat jako každé jiné zboží. Tady jsem měl minulý pátek a to je upozornění pro naše posluchače před přestávkou. Já se paní poslankyně omlouvám. Ale minulý pátek jsem tady měl skvělou právničku, paní doktorku nebo magistru Janu Zvěrtek-Hamplovou. A představte si, nezaměňovat s plicní lékařkou Martinou Zvěrtek-Hamplovou, která byla nedávno na CNN Primě, protože to jsou dvě různé osoby, bohužel neobvyklého, ale stejného jména, kromě křestního, ale mají opačný postoj. Zatímco paní doktorka bojuje za nás, za lidi, kteří jsme diskriminováni tím nucením do očkování, tak ta lékařka, ta paní Martina Zvěrtek-Hamplová, tak to je covid fanaš a očkovací fanatička. Takže nezaměňovat, prosím, to je jenom to upozornění a upozorňovali mě na to naši posluchači, tak to tady říkám. Na závěr dnešního prvního povídání, teda, protože pak budou otázky, paní poslankyně, jak vidíte vývoj směřování České republiky za vlády pana premiéra Fialy a té jeho skvadry? Tak dnes už je asi jasné, že ať to bude jakákoliv vláda, že ta situace samozřejmě nebude úplně nejlepší. Vzhledem k tomu, kolik peněz se samozřejmě utratilo na různé testování a samozřejmě ekonomika tady v rámci těch opatření stála, tak se nacházíme úplně v nejlepší situaci. Nevidím to nějak kladně, co se týká toho mezinárodního úplně vývoje, protože víme, že to bude pro unijní koalice. Takže otázka je, jak to dopadne s V4. Ti si myslím, že ji nebudou chtít nějak podporovat. A že tady to vidím také docela ve špatném světle. Nicméně já si osobně myslím, že vzhledem k tomu, v jaké situaci tu vládu přebírají, tak to bude možná jejich poslední vláda. Protože ať chtě nechtě, bude prostě čekat mnoho nepopulární kroků a určitě si mnoho teďka není idealizují, ale ta realita bude naprosto jiná. Hmm. A už, jako říkám, i z těch výroků těch potenciálních ministrů je vidět, že to bude vláda, nechci říct vyloženě totalitní, ale určitě to nebude demokratická vláda, tak jak oni o sobě tvrdí, že jsou to demokratické strany. A tak to myslím, že od toho se hodně vzdalují. Tak teď máme 20. hodinu, to znamená, že si dáme přestávku 4 hodinky, zůstaňte prosím připojená. A vy můžete, vážení posluchači, psát SMSky a od 49 i volat od otázky paní poslankyni Maříkové na telefon Studia Beta 731 720 756. Ale já mám na vás ještě po té přestávce jednu jedinou otázku, než dáme prostor posluchačům. Ale to si nechám po té přestávce, ano? Tak jo, tak se uslyšíme. Ze čtvrt na devět, ano. Je po přestávce a já volám paní poslankyni Karlu Maříkovou. Slyšíme se, paní Maříková? Ano, slyšíme se. Ještě jednou krásný večer. Taky vám přeji ještě jednou krásný večer.
A ta moje otázka zněla. Novou vládu nemáme jenom my, mají i v Německu vedle v sousedním a budoucí ministerská nebo ministryně zahraničí Angela Baerbocková tak prohlásila ve svém projevu, ona je to fanatička zelená, že Německo, až bude předsednictví Evropské unii, vyvine maximálně silný tlak, aby se z Evropské unie stal jeden stát, jakési spojené státy evropské. A že k tomu Německo bude velmi rychle směřovat. To znamená, že by byly zrušeny národní státy, byly by zrušeny národní vlády a v podstatě jednotlivé státy by byly jako, byly by tam guvernéři nebo jako subalterní úředníci právě bruselské vlády, tedy bruselské Evropské komise, nikým nevolené. Jak se k tomuto vyjádření, které je dostatečně známé, staví SPD a vy osobně? Já si myslím, že to jenom dokazuje to, co celou dobu SPD říkalo, že cílem Evropské unie je jeden superstát, tak tady vidíme to potvrzení, že to tak skutečně je, ať se nám tedy někteří vysmívali, ale vidíme, že to je skutečně realita. A já si obávám, že pod vládou Petra Fialy tím směrem půjdeme. Nic se proti tomu nedá dělat, protože oni mají většinu. Museli by být samozřejmě předčasné volby jedině a lidé by museli rozhodnout teda úplně naprosto jinak. Víme, že ani v zájmu Andreje Babiše nebylo referendum o evropské vystoupení z Evropské unie, takže by samozřejmě SPD muselo mít buď většinu, nebo by musel se v poslanecké sněmovně najít takový politický subjekt, kterým by tu sílu samozřejmě většinovou toto prosadit mohl. Ale zatím v poslanecké sněmovně nikdo takový není. Ale já se obávám, že to, proč se většina těch politických subjektů vůbec bojí referenda o mezinárodních otázkách, je právě to, že ta nálada ve společnosti je taková, že by lidé mohli chtít vystoupit z Evropské unie a samozřejmě ten tlak bude sílit, čím bude samozřejmě horší ekonomicko-sociální situace. A to samozřejmě vzhledem k tomu, že tady byly nějaká celoevropská opatření v rámci koronaviru a je tady Green Deal a ta síla bude ještě větší, aby jsme rušili například třeba uhelné elektrárny, zaváděli tady elektromobilitu a tak dále. A to samozřejmě se na tom, jak se lidé budou mít, jak na tom budou ekonomicky, hodně podepíše. A myslím si, že pak tady bude velká část lidí, kteří skutečně budou chtít z Evropské unie vystoupit, ale obávám se toho, aby to nebylo už příliš pozdě. Také jsem četl názor některých politologů, jsou to většinou naši hosté, kteří tvrdili, že toto, pokud toto, co prohlásila ta budoucí ministryně zelená zahraničí Německé republiky, tak že by to mohlo rozvrátit jednotu Evropské unie, protože spousta států, národních států by o svůj statut národního státu, tedy včetně svých hranic a včetně svých vlastních vlád, tak že by nemuseli souhlasit. Domníváte se, že by toto mohlo být oným impulzem, jak někteří předpovídali, že se Evropská unie rozpadne šílenstvím Evropské komise sama zevnitř? No, já bych na to úplně nespoléhala. Samozřejmě se určitě najdou státy, jako třeba Maďarsko, jo, že budou, se jim to nebude líbit, nebo Polsko, samozřejmě to už vidíme nyní, že se jim některé věci také nelíbí, zvlášť to se týká třeba, když připomeneme jejich důl Turov, kdy jim Evropská unie chtěla diktovat, jestli tam budou moc těžit nebo ne. Ale teď jde o to, kdo bude mít tu většinu. Já se obávám, že většina těch států Evropské unie má tak pro bruselskou vládu, že mohou tímto směrem chtít jít a my bohužel při současné vládě, která se rýsuje a pravděpodobně i bude, protože má většinu, a na tom nejsme o nic lépe. A
pokud by teda společně vydrželi opravdu 4 roky, tak se obávám toho, že budeme už v takové situaci, kdy pro nás bude velmi obtížné se ze všech těch závazků samozřejmě vyvázat a z té Evropské unie odejít. No to není tak úplně jako jednoduché, že se ze dne na den samozřejmě ten stát zbalí a končí. Viděli jsme to v Anglii. Takže je to samozřejmě na lidech, na veřejnosti, jak vyvine velký tlak, co se lidem bude líbit a co si nechají hlavně líbit. Jo, pokud samozřejmě jakožto český národ bude stále sklápit hlavu a bude nechávat si líbit, co mu ta jeho vláda dělá, tak samozřejmě můžeme očekávat to, že nás ta budoucí vláda, která se tady rýsuje, povede tím směrem. Když jste se zmínila, ještě musím, já už jsem říkal jednu otázku, ale mám ještě jednu. Když jste se zmínila o ekonomické situaci, ono tady po novém roce nás čeká tady docela razantní zdražení. To zdražení už pociťují někteří z našich lidí, obyvatel, když jim chodí složenky na elektriku a zvedli jim zálohy některým úplně příšerně. A ono tady se taky vůbec nevylučuje, že tady budou blackouty a že tady bude zaveden nový fenomén, a to je energetická chudoba. A mě by zajímal váš názor na to, co byste říkala, kdyby opravdu ti lidé neměli peníze na to, aby si mohli topit, svítit, vařit a já nevím, co ještě. Tak samozřejmě myslím si, že by to byl určitý pokles sociální úrovně. Dopadli bychom asi jak v některých totalitních státech, že se společnost rozdělí jenom na 2 třídy, na tu chudou a na tu top 10 nějakých pár bohatých. Nicméně samozřejmě s tím tlakem na to zelené šílenství, kdy samozřejmě chtějí omezovat těžbu uhlí a topení dřevem a chtějí tady zavádět elektromobilitu a chtějí rušit auta na spalovací motory, tak samozřejmě dá se samozřejmě očekávat, že dojde k velikému růstu cen energie a to nebude určitě na nový rok, to bude jenom začátek. Takže záleží samozřejmě, až kam to občané České republiky nechají zajít, jak vyvinou odpor, že se jim to nelíbí a nechtějí, aby vláda je tímto směrem vedla, ale pokud si to nechají samozřejmě líbit, tak se dá očekávat, že ta situace bude horší a horší. My samozřejmě jsme se zavázali k plnění nějakých cílů, ale to neznamená, že samozřejmě musíme něco plnit na úkor našich občanů a přivedeme do situace, kdy budou doma mrznout a ani si nezatopí, nebo budou nakonec svítit třeba svíčkou, protože jsme se zavázali někde v Evropské unii. Tak jdeme na otázky posluchačů. Očkovaní lidi u nás v práci mají nebo měli covid, ale můžou chodit všude a nikdo je nebuzeruje. Stačí ukázat bumážku. Já jsem občan druhé kategorie, i když se chovám zodpovědně. Nakonec to dopadlo tak, že očkovaný kolega, který rád chodil do restauračních zařízení, řečeno diplomaticky, tak přitáhnul covid a usilovně na mě kašlal v práci tak dlouho, až jsem to chytnul taky. Takže já jsem teď v karanténě, ale on má bumážku, takže jeho nikdo nekontroloval. Co na to říkáte? Ptá se posluchač Jiří. Tak to je to, co jsem se zmiňovala, že ty opatření nejsou nastavena nejen logicky, ale vůbec nevedou k ochraně zdraví občanů a jediný, co mají za cíl, je opravdu donutit lidi k tomu, aby se očkovali, protože pokud víme, že i ten očkovaný se může nakazit a může to onemocnění šířit, pak po něho musí platit samozřejmě stejná pravidla jako pro toho neočkovaného. A pokud to vláda nastaví jakkoliv jinak, tak samozřejmě je tam nějaký cíl a tady se vláda ani netají, že tím cílem je donutit lidi prostě, aby se šli a očkovali se, proto jim se snaží znepříjemnit život, jak řekla sama Alena Schillerová. Ano, na to řekla, že se budou snažit znepříjemňovat lidem život, ale tady to je vyložený paradox, paní poslankyně. Ten pán Jiří, jak to tam popisoval, ten člověk je očkovaný, roznáší covid, ale nic se s ním neděje, do karantény nemusí, protože na to má papír. A lidi, kteří jsou zodpovědní, jsou vůči sobě tak, aby zůstali zdraví a jsou nakaženi tímto očkovaným, tak to odnesou. Je to neskutečný nesmysl.
Dá se s tím vůbec něco dělat? Já vím, vy nemáte teďka žádnou moc, ale aspoň, když už nic neprosadíte, aspoň křičet. A tak samozřejmě, my jsme na to několikrát upozorňovali, ale ne, my celá řada odborníků, právníků, dokonce tuším, že v této věci podané je trestní oznámení, že se vláda dopouští šíření nakažlivé nemoci. Ale samozřejmě záleží, jestli pak policie koná, když je podáno takovéto trestní oznámení. Jestli to nezametá někde pod stůl, protože co vím, tak těch trestní oznámení je na ministerstvo zdravotnictví podáno více a zatím vidíme, že se naprosto nic neděje. Je podána celá řada žalob, to jste určitě i slyšeli od paní magistry Hamplové, která tady minule byla, ale jak vidíme, tak soudy také nic neřeší. A když už teda soud něco řeší, tak už je to ex post, kdy to opatření vlastně vůbec ani neplatí, tak pak rozhodne, že bylo buď špatně odůvodněné, nebo bylo protiústavní, nebo protizákonné. A to je strašně pozdě. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena, mám otázku pro paní Maříkovou. Já bych se chtěla zeptat, já tak jako, že já mám být povinně očkovaná, Irena Nguyenová. Tak já nevím, jestli paní to myslí tak, že už dosahuje toho věku, že je 60+, že vláda schválila povinné očkování pro její věkovou skupinu, nebo jestli se řadí do nějaké profesní kategorie. To z té otázky já jsem nepochopila. Samozřejmě, no, jako tady že, o tom je baví. Že jsem donucená normálně si umíním, že se musím očkovat. Takhle, jestli vám není 60 let a jestli nejste v těch vybraných skupinách, tak na vás by se to nestahovalo zatím. No tak já už mám normálně, teďko mi bude za chvilku 68. No tak na vás by se to stahovalo, ano. Takže já se musím nechat očkovat a můžu aspoň dát tu pokutu, zaplatit 10 000? O tom jsme se bavili s paní doktorkou nebo magistrou Hamplovou a ona tvrdí, aby ty lidi neplatili a aby to dávali do správního řízení a pak se obrátili na soud a ta jejich organizace právní chystá, že by se... A kdy se to stalo, že se to normálně už ustanovilo, že je to povinné? Ještě ta vyhláška není podaná, jenom se o tom hovoří. Já se nechci nechat očkovat takovým vrahem. Počkejte, paní Irenko, paní Maříková, prosím. Do pátku ta vyhláška má být zapracována, jak se nechal minister zdravotnictví slyšet v tom zákoně. A oni tam ještě udělali nějaké opravdu malé změny. Takže samozřejmě pak od 1. března do konce února by se lidé měli nechat naočkovat. Bude platit samozřejmě ta povinnost. A jak tady správně řekla asi minulé vysílání paní magistra Hamplová, pak hygiena může samozřejmě těmto lidem stanovit pokutu 10 000 korun a oni se pak musí teda obrátit ve správním řízení. Já bych to raději zaplatila, protože já se nechci nechat tímto vrahem očkovat, protože umíňou si nějaký lidi mezi sebou hlavy a teď si uděláme si očkování, byla gáte se a budeme tady vraždit. Já tomu nevěřím, je to vrah, protože to je 7 miliard národa se chce vyvraždit. Já se opravdu nechci očkovat a chci si to nechat fakt, abych to zaplatila. Raději takto, já chci Bohem být uznána a ne 666 svým ďáblem. Toto je prostě normálně genocida. A už se aj poklesli aj vy? Tak pokud samozřejmě bude dotyčné osobě ta pokuta udělena, tak já jsem říkala, že se může obrátit, pokud to platí. Takhle se žerou peníze, takhle se vydělává. Paní Jirenko, nechte mluvit paní poslankyni. Poslouchejte v rádiu odpověď. Paní magistra Hamplová, tak se ten člověk může bránit ve správním řízení, obrátit se musí na ministerstvo zdravotnictví. A já věřím, neočekávám, že ministerstvo zdravotnictví dá těmto lidem za pravdu, takže očekávám, že pak vznikne celá řada hromadných žalob, která půjde až třeba k ústavnímu soudu, který o tom bude muset rozhodovat. A jak tady asi řekla i paní magistra Hamplová, vznikla organizace Pro Liberté, teď nevím, jestli to dobře říkám, mají odbory, kteří bezplatně vlastně tyto lidi zastupují. Takže já věřím, že i tato organizace pomůže nějakým způsobem lidem a vznikne opravdu třeba nějaká hromadná žaloba. Ale třeba k tomu ani nedojde, třeba opravdu se najde 25 poslanců nebo 10 senátorů, kteří tu vyhlášku zruší, ale já nechci předjímat, jaká ta situace bude, jestli se ti lidé najdou a zruší se ta vyhláška, anebo to bude skutečně až na ústavním soudě. Já teda, abych se vám přiznal, paní poslankyně, nevěřím, že by se našlo 10 senátorů podle složení senátu,
Já vím o tom, že by proto byl jenom jeden jediný senátor, o tom jsem přesvědčen, Jaroslav Doubrava, tak ten proti tomu taky bojuje, proti tomu povinnému očkování. Takže jediná šance, ale je tam sám v Senátu. Takže, já vím, že proti je i třeba paní senátorka Dernerová. Ano, ano, asi máte pravdu. Senátorka Chalánková. Takže určitě se jich tam pár najde, já netvrdím, že to bude 10, ale uvidíme, jestli se třeba najde aspoň 10 senátorů, pokud se nenajde 25 poslanců, ale uvidíme opravdu, kam až to zajde. Třeba to nová vláda zruší, ale já se ty ideje, když jsem slyšela výrok budoucího ministra Rakušana, moc si nějaké naděje na to zrušení nedělám. Já taky ne právě. Tak tady další dotaz. Dobrý večer, paní poslankyně. Nerozumím tomu, proč SPD není se svým 500 000 voličů v ulicích. Vždyť šikanování neočkovaných i prodělavších s protilátkami, nechutným tlakem na očkování a rabování našich energií je v rozporu s vaším programem. Ptá se volička SPD Monika, proč už nejsou voliči SPD v čele s poslanci a předsedou SPD v ulicích a neprotestují? Tak samozřejmě já chápu, že lidé chtějí vyjít do ulic, nicméně to, abychom něco změnili v tomto případě, budeme muset jít prostě nějakou soudní cestou. A ač lidé cítím to, že ten tlak, že prostě mají potřebu prostě do těch ulic vejít, tak si nejsem úplně jistá, jestli tuto situaci vyloženě změní jenom lidi v ulicích. Bude opravdu záležet na rozhodnutí ve finále soudu. Nicméně my jsme se o tom na poslaneckém klubu několikrát bavili, určitě ještě o tom budeme jednat, jestli ta situace, kdy dojde do takového stádia, že budeme muset vyzvat lidi, aby samozřejmě, nebo uděláme nějakou akci, aby vyšli do ulic. Nicméně chtěli jsme to řešit samozřejmě nejdříve touto cestou, spíše legislativní, jak to zrušit ty opatření, než dojít až úplně na hrot, že řeknu, že lidé budou muset vejít do ulic, protože myslím si, to je úplně ta nejhorší cesta. Víme, že toto je vláda v demisi, která končí a samozřejmě očekáváme i my nějaké změny od nové vlády Petra Fialy, ale uvidíme samozřejmě, jestli pan prezident jmenuje novou vládu, přestože má výhrady k panu Lipavskému, nebo bude muset dojít ke kompetenční žalobě a nakonec k tomu nedojde a bude se ta situace protahovat. O to víc bude samozřejmě budou ty opatření a všechny ty nařízení stále v rukách vlády Andreje Babiše. A to je přesně ten okamžik, nebo to, ten důvod, proč zatím se, aspoň tak, jak nám to říkal Tomio Okamura, neuvažuje o demonstracích, protože teď je tady bezvládí. Ta odcházející vláda, ty už je to jedno, protože ta stejně končí. A ta nastupující vláda, ty je to taky jedno, když by někdo protestoval proti tyhle současné vlády, protože ta už odchází. Takže je opravdu, bych řekl, rozumnější vyčkat a připravovat nějaké žaloby. Není to tak, paní poslankyně? Tak samozřejmě je to lepší z toho důvodu, než ty lidi vyčerpat, že se nic neděje a budou se pravidelně scházet v ulicích, protože jak jste správně řekl, tato vláda, tý je to naprosto jedno, ona ví, že se jí nemůže nic stát. To vidíme i na těch opatřeních, které prostě vyhlašuje. Ona ví, že jednou prostě nejvyšší správní soud zruší a ona se vydá nové. A ta budoucí vláda z toho také nic nebude, tak se tomu akorát může smát, že lidé demonstrují proti té současné vládě, která už mimo toho, že vydá nezákonné opatření, nemá žádnou moc. Jo, takže nacházíme se v takové docela svízelné situaci, nicméně já doufám, že ta vláda Andreje Babiše nebude tady dlouho, protože ať bude vláda Petra Fialy jakákoliv, tak je důležité, aby tady byla vláda, která ponese nějakou odpovědnost a ne vláda, která je to jedno a ví, že jí de facto nic nehrozí. No. Tak, máme další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Jana. Já bych chtěla učinit dotaz na vašeho hosta, jestli by nebylo dobré trvat na tom, aby ministerstvo zdravotnictví, pokud vydá toto rozhodnutí, že je povinnost se očkovat, aby dala garanci, že opravdu lidé, kteří budou na očkovaní v případě nějakých nežádoucích účinků, byli patřičně odškodněni.
Ano, protože se to zametá pod stůl. Přestože se ví, že to má negativní účinky u spousty lidí, tak se to vždycky na něco svede. A u těch starších lidí to bude o to jednodušší, že budou říkat, že tam je spousta chorob, které mohly mít tento účinek, ano. Ale trvám na tom, že by ministerstvo zdravotnictví, pokud dá tuto vyhlášku nebo dá tuto povinnost, tak by mělo mít povinnost garantovat, že tato vakcína neublíží, nebude kontraproduktivní. Co se dá pro to udělat? Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Tak samozřejmě teď se nacházíme v trošku jiné situaci, protože to očkování je dobrovolné a ti, co se očkují, podepisují také informovaný souhlas s tím, že se nechávají očkovat. Takže pak samozřejmě, co se týká vymáhání nějaké škody při nějakých vedlejších účincích, je trošku složitější. V případě, že vláda by samozřejmě platila by ta povinnost a něco takového by se stalo, tak samozřejmě vláda musí lidi odškodnit. Nicméně je velmi špatně, co vím ze zkušenosti, se prokazuje, že ten pacient mu vznikla nějaká jako újma na základě třeba to, právě toho očkování. Jo. Ta prokazatelnost je strašně těžká, takže pak ve finále, aby se ten jedinec něčeho domohl někde u soudu, je velmi obtížné. Takže samozřejmě vláda by, můžu to asi uzavřít, takže vláda samozřejmě k tomu bude muset, pokud bude povinnost očkování, přistupovat trošku jinak. Nicméně, když vám někdo blízký umře nebo budete mít nějaké trvalé následky, které vám znekvalitní ten život, tak je otázka, jestli vám pak takové peníze vůbec k ničemu budou. To je další věc. A pak pokud k něčemu takovému dojde, jaká je vůbec šance něco takového vymoci prokázat, že to bylo skutečně způsobeno konkrétní vakcínou, když ani sami firmy neznají ještě dlouhodobé vedlejší účinky. A přesně toto říkala minulý pátek u mě v pořadu paní magistra Zirtek-Hamplová, že by se tyto žaloby velmi těžce u soudu prokazovaly, protože především u těch starších lidí tam je spousta dalších patogenních souvislostí. Je to tak. Hlavně já bych chtěla upozornit na to, že samozřejmě nejen firmy, ale oni ty lékaři vědí strašně málo o těch vakcínách, protože opravdu jsou tady krátce mRNA vakcíny. A pak samozřejmě bude na tom lékaři, který zhodnotí, že je tady povinnost očkování, jestli toho tu dotyčnou osobu má očkovat, nebo jestli tam je nějaká kontraindikace. A ve finále, pokud by se to prokázalo, tak ta zodpovědnost bude za tím lékařem, který pochybil a třeba tu dotyčnou osobu očkoval, ač třeba by neměl v souvislosti s tím, že má nějakou diagnózu nebo bere nějaké léky. Takže ona ta prokazatelnost by byla velmi obtížná a taky, kdo ponese tu vinu, bude také těžké prokazovat ve finále. Tady posluchač, který se nepodepsal, se ptá, kdo mě donutí podepsat informovaný souhlas při povinném očkování. No já předpokládám, že při povinném očkování žádný informovaný souhlas asi podepisovat nebudete, protože ta povinnost nastane ze strany vlády, ale ve finále to řeknu takhle, když se očkovat nebudete chtít, tak vás asi nedonutí nikdo. Tady je jenom otázka, která se bude řešit ještě, a to je ta, paní poslankyně, zdali já, když se teď budu mluvit o sobě, abych nebyl někým napadán, já se nebudu chtít nechat očkovat, oni mi dají 10 000 pokuty, já ji zaplatím. Ale zdali podle našeho právního řádu nemohu být pokutován dvakrát za jednu věc. Ne, tady v tomto platí tak, že nemůžete být opakovaně pokutován za to, že se nechcete očkovat a ta promlčecí lhůta tam je jeden rok. Takže oni mi můžou za 14 dní po zaplacení pokuty nutit znova, abych se nechal očkovat a dají mi znova tu pokutu? Ne, opakuji, že nemůžou vám dát znova tu pokutu a promlčecí za tu samou věc vám nemůžou dávat opakovaně pokutu a promlčecí lhůta u toho je u případě očkování je jeden rok. Já bych ale tu pokutu asi neplatila a odvolala bych se právě ve správním řízení k ministerstvu zdravotnictví, to by mi nedalo za pravdu a pak bych se obrátila na nějakou zpřízněnou samozřejmě advokátní kancelář, která v této věci už třeba postupuje a zeptala bych se, určitě bych se dotazovala, jestli v této věci třeba jsou nějaké hromadné žaloby a snažila bych se soudně bránit. Ano, to je nejrozumnější. Ono zase otázka je, to je ten problém. Spousta lidí na tom není finančně tak dobře
aby když už by dali dohromady tu pokutu a nechtěli to zaplatit, aby měli mnohem větší částku na právníky. To je právě ta otázka. Proto víme, že tady byla, tady asi to zmiňovala i paní magistra Hamplová, že skupina právníků pro Liberté založila nejen odbory, ale snaží se i právně těmto lidem pomáhat. Samozřejmě pomoci nějakým způsobem. Takže je možno využít samozřejmě, pokud jsme rádi, že pokud jsou takovéto právníci, kteří chtějí hájit v takovémto případě zájmy občanů České republiky, tak můžou samozřejmě využít jejich služeb. Už jsme se o tom tady právě bavili, že oni přidává se k této skupině, říkala paní magistra Hamplová, další a další právníci, protože to dělají ve svém volném čase při své normální práci a protože se jim to taky nelíbí, takže tady je opravdu velká naděje na to, že pokud to povinné očkování zavedou a pokud budou rozdávat ty pokuty, takže je velká naděje, že budou hromadné žaloby. Já bych naopak lidem doporučila, aby tomu, pokud nechtějí, tak aby pod nějakým nátlakem nepodléhali. A naopak, protože čím více nás samozřejmě bude, tím lépe. A ono samozřejmě, pokud se tady naočkuje 95% nebo 90% populace, pak se strašně těžko bude prokazovat, že nějaký vedlejší účinek je způsoben tou vakcínou. Protože v rámci těch klinických studií samozřejmě je vždycky nějaká skupina, která je v té skupině část očkovaná tím léčivem a další část buď jiným, s kterým se to srovnává, anebo dostává placebo, aby mohli srovnávat výskyt nějakých těch dlouhodobých vedlejších účinků. A to samozřejmě tady nikdo srovnávat nebude. Pokud naočkujeme všechny, tak najednou se tady začne v nějakém množství samozřejmě vyskytovat třeba nějaké autoimunitní onemocnění a může to být samozřejmě přikládáno čemukoliv, že tady nebyla primární péče dostatečná a tak dále a velmi těžko se bude jednou prokazovat, že to bylo způsobeno nějakým očkováním. Další SMS-ka. Dobrý večer do studia. Nestálo by začít tam, kde to začalo? Podle internetu je to Fauci, Bill Gates, Burl a tak dále. Zkontrolujte patentové právo na COVID-19. Pokud se nezačne u té jeskyně, nikdy to neskončí. Píše posluchač Petr. Pan Petr naráží na slova paní doktorky Pekové, která říkala, že by jí zajímalo, odkud z které jeskyně ten virus vylétl. Ale pokud pan poslouchal paní doktorku Pekovou, tak je k tomu i webová stránka, kde samozřejmě v Americe soud rozhodnul, protože samozřejmě oni chtěli veškeré ty podklady a tu dokumentaci zveřejnit až v roce 2076, už jim žádali. A takže soud rozhodl, že si může samozřejmě nějaké ty dokumenty, vždycky oni musí zveřejnit každý měsíc. Nějaká část je teda už teďka není zveřejněná, takže došlo k výslechu i toho Fauciho. Takže tam můžou nahlédnout i veřejnost, může se to, nevím, jestli to je v angličtině nebo v češtině, ale mohou si to dát do překladače a mohou se podívat, co třeba, já nevím, na jaře letošního roku firmy, konkrétně to firma Pfizer, v těch svých dokumentech tam měli v rámci těch studií, jaké se tam vyskytovaly vedlejších účinky. Takže tady u nás to není tolik medializováno, co se v Americe děje, ale tam postupně dochází samozřejmě tu odkrývání těch dokumentů a uvidíme, kam až dál to půjde a co všechno samozřejmě se prokáže. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Já se ještě jednou hlásím, ano, dobrý den. Pane Kapali, chtěla bych se vašeho hosta zeptat, jaká je situace, když se dnes ví, že že je populace očkovaná již prošlými vakcínami. Jak je možné, když jde pacient na očkování, třeba teď dobrovolně, jak se může přesvědčit, že teda ta vakcína má expírku ještě v pořádku? Protože se to natahuje, pokud jsem se dívala, tak praxe je taková, že z jednoho toho, bych řekla, podání se to dělí, myslím, na tři dávky, na tři jako injekční stříkačky. Jak je možné, aby, a je to připravené, už to mají vlastně, jsem viděla, připravené. Jak je možné, aby člověk zkontroloval, jestli tuto dávku, kterou dostává, je ještě v dané expirce vhodný, nebo už ne? Jak je to možné zjistit? Můžu se zeptat? Děkuji.
Prosím. Tak já se nedokážu představit, že by byly podávány lidem jako léky a vůbec i vakcíny, které by měly prošlou expiraci. Tak to je jedna věc. Samozřejmě nejsem si úplně jistá, jestli by, předpokládám, že na těch lahvičkách asi neměla v ruce bude datum expirace, tak jako na jakémkoliv léku. Nejsem si úplně jistá, jestli na požádání by toto bylo tomu danému klientovi ukázáno, jaká je expirace na té lahvičce. Tím si jistá úplně nejsem, ale doufám, že jsme nedošli tak daleko, že lidem by se podávali prošlé léky nebo vakcíny. Já pokud jsem měl tady nějakou informaci, tak ono by to mělo skončit, ta expirační doba, a oni to administrativně prodloužili. Tak samozřejmě předpokládám, že to prodloužili na tom základě, že zkontrolovali ty vakcíny, ač taky toho nejsem zastáncem, ale předpokládám, že tam byla nějaká kontrola, že ta vakcína je v tom stavu, v jakém má být i o ty třeba 2 měsíce déle, že to došlo pod to prodloužení té expirační lhůty po důkladné kontrole samozřejmě. Tak další telefonát. Dobrý den, pane Kapale, ale šťastný u telefonu. Vlastně všechny pozdravit. Já jsem volal v to pondělí. Ano. Jak vám je? Blbě, no. Já jenom ve stručnosti řeknu, paní Škvěď, opravdu bojuje o to, aby to nebylo povinně, protože ve stručnosti nechal jsem se naočkovat Johnsonem, měl jsem, když jsem jmenovanou koagulaci intraskulární, šel jsem se nechat ošetřit, tam mě odmítli, jsem měl paralen. Už mě krvácelo z očí, z uší, močil jsem krev ve slinách, všechno. Jsem si na svoje náklady zajistil péči, pak jsem měl teda jako nějakou hematologickou péči, to jo, ale platil jsem si magnet, protože mám asi nějakých 40 mikroembolů v mozku, bohužel vestibulárním systému, asi v labirintu, takže mám prostě závratě a je mi furt stejně, no. Sice beru paní odborník, takže můžu říct, beru betahistin, beru impocetin, ale prostě vestibulární rehabilitace, ale jako vítina je taková, zvykněte si, jo, což jako říkám, uvažuju prakticky, neřeknu si, protože já dělám silnoproudý elektro, tam revize, tam prostě nejde, tam jedno šáhnutí, když se motáte, že jo, nebo na šťaflík, to prostě nejde. Jo, takže prostě skončil jsem takhle, ty sedláci u toho chlumce a bude řada lidí, jo. Navíc jsem si nehal, jsem říkal panu Kapalovi udělat protilátky, už po 3 týdnech čistá nula, jo, takže imunit jako, ta indukce imunity nulová, pouze poškození zdraví trvalý, tak jenom jsem chtěl opravdu apelovat, já jsem váš volič, stotožňuji se s vaším programem, opravdu bojujte o to. Jo, chci to nějak tak umírně nic, než to řekla paní Jirenka, která se nyní nedivím, že se nechce nechat očkovat, to nějí chápu, ale chci to umírně nějící podpořit taky, opravdu bojujte o to, protože to poškození těch lidí bude opravdu rozsáhlý. Jo, a ještě jednu věc, jenom jak jste teď říkali, ty expirace, co mám známý na SÚKLu, tak skutečně prej to bylo, jako farmakovigilance to prej prodloužili jakoby administrativně, jako ad hoc, takže opravdu to je možný. Jo. Já říkám, neviděl jsem to nemůžu říct, jo, to je jenom zprostředkovaně, co mám, ale není důvod tomu nevěřit. Jo. Ta expirace byla někdy koncem roku a je to administrativně natažený, takže než kvůli o tom, že nejdřív se říkalo minus 80, dneska se říká stačí chladnička, že, což je obrovský skok, to je prostě nemožný, aby to bylo stabilní, ta vakcína. To je jenom můj jakovýhle názor, tak jsem vás chtěl jenom pozdravit, povzbudit a bojujte. Držím vám palce všem. Aleši, my držíme palce vám. Já se na to jen dovolím zareagovat, vemu to samozřejmě od konce, ač já nejsem úplně zastáncem těm RMR. Já budu poslouchat v rádiu, ať neblokuju. Ano, ano. Naschledanou. Ať nejsem zastáncem mRNA vakcín, tak samozřejmě musím říct, že tehdy, když Pfizer měl tu vysokou teplotu pod bodem mrazu, při které se museli skladovat, tak tehdy už moderně stačila chladnička, takže tam údajně došlo k nějaké změně ve výrobě, aby tomu tak bylo. Takže toto bych třeba úplně nespochybňovala. Samozřejmě, co se týká natažení té expirační lhůty, můžeme tady polemizovat o tom, jak tomu došlo. Já nemám takto konkrétní informace, jestli to bylo čistě jenom administrativně, nebo došlo samozřejmě k tomu, a tak, jak by to mělo být, že samozřejmě ty vakcíny byly zkontrolovány, aby tam nedošlo k poškození nějaké jejich stability, protože víme, že ty části jsou obalené v nějakých lipidových částečkách, které je drží.
Že to je další věc. Mě by zajímalo, pan už se teda odpojil, jestli jeho lékař toto zaznamenal jako vedlejší účinek, to je strašně důležité, vakcína. Pokud tak neučinil, tak bych chtěla upozornit také všechny, že i oni sami můžou na SÚKLu přímo hlásit jakýkoliv nežádoucí účinek po očkování, aby tak samozřejmě dělali. Protože pokud ani lékaři, ani pacienti toto pak nehlásí, tak samozřejmě pak se v těch datech to nikde neukáže, že po tom očkování měl někdo nežádoucí efekt, jo, a ty data jsou pak zkreslená. Ano, já jsem to také četl, že sám SÚKL zveřejnil asi 8 000 případů nežádoucích účinků po vakcinaci, ale bylo to pouze těch, kteří nahlásili, což oni sami odhadovali asi na 5%. Já na to teď taky i koukám, že přímo na SÚKLu, když si najde někdo www.sukl.cz, tak vlevo je taková modrá kolonka hlášení nežádoucích účinků, takže samozřejmě může i sám pacient nežádoucí účinky, a to na jakékoliv léky, nemluvme jenom třeba o vakcínách, tak tam samozřejmě může hlásit. Tak momentiček, tady nám píše pán SMSku, teď nás poslouchal. Já sám jsem hlásil podrobně i s dokumentací na farmakovigilanci, tedy ano, díky a držím palce, píše Aleš Šťastný. Takže on to opravdu hlásil, ten náš pan posluchač. Tak je dobře, že to byl aspoň takový jako vzorný pacient a určitě bych chtěla apelovat na všechny, aby to hlásili lékařům a nahlásili to třeba i sami. I pokud je to nějaký jenom drobný nežádoucí účinek, určitě by to mělo být zaznamenáno. Další dotaz tady máme. Dobrý večer do studia. Paní poslankyně, dočetl jsem se, že má přijít nový lék na COVID od Pfizeru. Bude mít takové účinky jako ta látka očkovací? To znamená skoro žádné? Ptá se posluchač Martin. Víte co, to přece nemůžeme vidět. Jak jste správně řekl, je to nový lék. Předpokládám, že tak jako vakcíny se nějakou dobu musí vyvíjet a zkoumají se jejich účinnost a tak samozřejmě i jejich vedlejší účinky. Tak vzhledem k tomu, že ten lék byl vyvinut také v nějaké jako urgenci, tak toto samozřejmě nemůžou ani samotné firmy vědět. No, také určitě nejsou podle mě známy dlouhodobé vedlejší účinky, protože za tak krátkou dobu je prostě znát nemohou. To, jaké mají ty krátkodobé vedlejší účinky, tak těžko říci, to můžeme pak kouknout, no to je vůbec jako veřejné, lidi mají možnost nahlédnout přesukl na fáze vývoje třeba i jednotlivých těch vakcín, já jsem to zveřejňovala i na sociálních sítích, takže bude určitě možno i při těchto lécích se kouknout aspoň co firmy zaznamenaly během toho krátkého vývoje, ale určitě není léku, bych řekla, bez vedlejších účinků. Některé léky mají samozřejmě vážnější ty vedlejší účinky, některé menší, ale nemysleme si, není lék, který by neměl žádný vedlejší účinek. Já nevím, já se zeptám vás, já jsem se někde dočetl a teďka znova opakuju, nevím, jestli to nebyl výmysl, konspirace, nebo jestli to byl fakt, že firma Pfizer jak pospíchala s tou vakcínou, tak proběhly zkrácené době klinické fáze, teda ty zkušební fáze 1 a fáze 2 a třetí fáze, tak klinické zkoušky na lidech, dobrovolnících určitém počtu vůbec neproběhla. Proto taky je schválen podmíněně EMO a ty výsledky této studie, té klinické zkoušky na lidech by měli říci až někdy v roce 2025, jestli se nemýlím. Tak samozřejmě byly ty první a druhá fáze klinické studie proběhla v nějaké zkrácené verzi, to je jasné, proto bychom takové rychle ty vakcíny tady ani neměli. Třetí fáze ta právě probíhá a já mám teda jiné informace, že konkrétně Pfizer proběhla
studie v Německu, ve Finsku a v Polsku. Moderna proběhla mimo Evropskou unii ve státech a další taky, koukám vakcíny, na to koukám Johnson & Johnson, probíhala mimo Evropskou unii. Moderna, Francie, Německo, Itálie, Velká Británie. Takže určitě proběhly na nějaké skupině lidí, já vám teď neřeknu, na jak velkém počtu lidí to bylo, tak určitě museli ty první i druhá fáze proběhnout a to i pak teďka ta současná třetí fáze, kterou si ty vakcíny procházejí, musí procházet prostě na nějakém vzorku lidí. Vidíme tady další dotaz. Náměstkyně ministra zdravotnictví Vašáková označila protilátky za hoax. Kde se berou tyto psychopati na zdravotnictví? Děkuje a zdraví Marek z Opavy. Já to taky nevím, protože já na to mám dokonce papír. Tak, asi škoda komentovat paní doktorku Vašákovou, já sama mám zkušenost, když jsme se jí v minulém volebním období dotazovali na zdravotním výboru, proč nechtějí uznávat protilátky, když sám a proč vůbec nutí lidi po prodělání covidu, aby se hned očkovali, protože někteří odborníci víme tehdy od toho hodně odrazovali a upozorňovala se tam právě i na to, že dcera pana premiéra Babiše se nechtěla očkovat po prodělání covidu a pan premiér se nechal slyšet, že jí to lékař nedoporučil, tak paní doktorka Vašáková to okomentovala slovy, že nemůže za to, že někdo šíří dezinformace. Tím někým myslela pana premiéra, kdy to hned paní profesorka Adámková zahrála do autu. Takže myslím si, že k paní doktorce Vašákové je škoda slov. Já si to myslím taky, ale zeptám se vás jinak, paní poslankyně. Jak je možné, že člověk, který vystudoval lékařskou vědu, přísahal Hippokratovou přísahou, teď říká takovéto nesmysly. Protože víte, to je nesmysl. Ne, já si kladu mnoho podobných otázek a to jenom, nejenom proč toto třeba říká paní doktorka Vašáková nebo náměstkyně současně na ministerstvu zdravotnictví, ale chápu, že lékaři nejsou proti očkování, to chápu, ale strašně mě vůbec celkově překvapuje ta jejich neopatrnost. Když vědí samozřejmě, že tak, jak to může přinést nějaký benefit, tak to může přinést nějaká prostě rizika. Ale těžko říct, jestli už jsou semletý tím systémem, proto prostě na to tímto způsobem nahlíží, protože určitě nemůžeme podezírat lékaře běžně v ordinaci, že by byl vyloženě nějakým způsobem uplacen nebo ovlivněn. Ale možné je, že jsou semleté už tím systémem, že vidí třeba v nemocnicích mnoho těch lékařů, že ti pacienti opravdu třeba ve větším množství umírají a nahlíží na to jako na jediné východisko a už si neuvědomí ty možné následky, které pokud budeme samozřejmě očkovat celoplošně, tak můžou mít třeba v případě, že by se opravdu vyskytly nějaké vážné nežádoucí účinky, tak můžou mít prostě fatální dopad. Já si myslím, nepatřím k těm, kteří by někoho kdy odrazovali od toho, aby se naočkoval, ale myslím si, že bychom měli být velmi opatrní, pokud tady očkujeme nějakými takovými novými, řekněme, pokud můžeme říct vůbec vakcínami, o kterých víme tak strašně málo, tak si myslím, že ta opatrnost je opravdu na místě a určitě nejsem zastáncem, aby se těmito vakcínami očkovali děti. Tak já teď jemu poslední telefonát, protože nám se čas nachyluje. Prosím. Dobrý den, tu paní Irena znovu. Já když tak poslouchám, tak už úplně jsem odklonila se úplně žal a už mi odklonilo se úplně SPD. Toto, co já když já vím, že toto je bílá gatese, aby 7 miliard národa zabil a tady tohle schvalovat, máme léky. Ale kdo to, paní Jirenko, se SPD schvaluje, prosím vás? Jak jste na to já přišla? Mám opravdu strach. Ale to já vám neberu, ale kde jste přišla na to, že SPD schvaluje vakcinaci? To není pravda, naopak. SPD od samého začátku prosazuje, aby byla vakcinace dobrovolná. Kdo chce, ať se nechá oočkovat, kdo nechce, ať se neočkuje. Tak tohle, no jistě, jo? Že jo, tohle to od samé, no paní poslankyně, řekněte paní Jirence, že to tak je, prosím vás. Poslouchejte paní Jirenko v rádiu. Tak. Mě paní taky velmi často volá, takže se známe. Určitě my jsme pro dobrovolné očkování, ale nikoho neodrazujeme od toho, pokud se teda rozhodne dobrovolně, aby se naočkoval. Nicméně
Také jsme proti tomu, aby to očkování bylo jakkoliv vynucované, aby tady byly nastavené opatření, které vlastně lidi donutí k tomu, aby se šli očkovat de facto proti své vůli, protože jim jsou omezovány pracovně nebo jakkoliv společensky. Ale pokud někdo se samozřejmě dobrovolně rozhodne a rozhodne se přijmout ty rizika, samozřejmě, tak ať nech se očkuje, my v tom nikomu nebráníme. Ale samozřejmě upozorňujeme na to, že by vždy to měl každý konzultovat se svým lékařem. A ten lékař, který ho zná, by měl zhodnotit teda, jestli to pro toho daného člověka bude větší přínos, anebo naopak větší risk. Ale nikomu v tom nebráníme a naopak jsme proti tomu, aby to bylo jakkoliv vynucováno nebo zákonem povinné. Tak já myslím, že to je naprosto jasně řečeno a já jsem sám zastávám názor, kdo se chce nechat oočkovat, ať se oočkuje, kdo se nechce oočkovat, ať se neočkuje, ale zároveň jsem proti tomu, aby ti neočkovaní zdraví lidé byli diskriminováni tak, jak diskriminováni jsme. To mě vadí. Tak určitě to chápu, já třeba jsem taky omezovaná, já nevím, většina veřejnosti ani neví, že třeba pokud přijde návštěva za poslancem do poslanecké sněmovny, a to třeba i na pracovní jednání, tak se stejně jako do restaurace musí prokazovat buď očkováním nebo proděláním nemoci. A pokud nemá ani jedno toto potvrzení, neakceptuje se test, tak nemůže vlastně poslanec na jednání kohokoliv přivést. Jo? Takže došli jsme až tímhle způsobem takhle daleko, že taková omezení platí i v poslanecké sněmovně. Strašný. Takže, no. Paní poslankyně, já vám přeju do následujících let hodně silné nervy, protože to budete mít zapotřebí v té současném složení sněmovny. Přeju vám hodně zdraví, protože to si za žádné peníze koupit nemůžeme. A hlavně přeju vám veselou mysl a krásné Vánoce. Také přeji i vám a všem posluchačům Svobodného rádia přeju krásné Vánoce, ať si je užijí a nechají si je určitě žádnými opatřeními zkazit. Přeju jim úspěšný vstup do nového roku a hodně určitě zdraví. A věřím, že když budeme společně pozitivně myslet a nenecháme si úplně všechno líbit, že ten následující rok bude aspoň v tomto smyslu trošičku lepší, když víme, že ekonomicky nás čekají těžké časy, ale společně určitě můžeme ledat co zvládnout. Takže budu se těšit určitě, že se zase někdy uslyšíme to v nové roce a užijte si to. To víte, že já se určitě ozvu. Tak jo, mějte se moc hezky a přeji už dobrou noc. Krásný večer, mějte se. Tak vážení přátelé, to bylo povídání s paní poslankyní Karlou Maříkovou. Já teď předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mne ze studia Beta je to taky všechno, takže vám přeji taky krásnou, klidnou, dobrou noc. No a než předám vysílání dalšímu studiu, tak si dáme jednu písničku od Plavců v době, kdy ještě byl klid na světě.